co to je tohleto?
Thank you.
No, takže čau lidi, teďka úplně nevím, co se stalo, ale jsem měla obučit. Takže se velice omlouvám, pokud víte, kde se měl obučit, tak mi to určitě do komentářů napište, protože já si fakt nevím, jako. Ale to je pro dnešní video všechno. Jenom ještě chci říct, že neočekávejte, že ty videa budou nějak takhle komentovaná, jelikož mě ty komentáře moc nevyhovujou a myslím si, že je to i pro mě lepší takhle točit bez komentáře. Takže z OMSI 2 budou videa nekomentovaná a možná jakože i se Simto a ostatní her. To by bylo pro dnešní video tak všechno. Já se s vámi loučím a čau.